Ahoj lidi! Soustavy nerovnic si zkomplikujeme trochu tím, že do nich přidáme ještě druhou neznámou. Ukážeme si, jak takové soustavy řešit. Jdeme na to. U soustav nerovnic se dvěma neznámými se budeme opírat o dvě videa, která už máme za sebou. Za prvé, budeme potřebovat umět řešit nerovnice graficky, a za druhé, budeme potřebovat umět kreslit funkce. Máme tady tyhle ty dvě nerovnice, a v každé z nich jsou dvě neznámé, y a x. Teď si ukážeme, proč početně tohle řešit úplně moc dobře nejde. A nejlépe ten výsledek řešení jde vidět na grafu. Já si z každé té nerovnice potřebuju vyjádřit funkci, pokud to jde. Když vemu tu vrchní nerovnici, tak já bych potřeboval vyjádřit y rovná se a předpis proměny x. Takže já celou tu nerovnici vydělím dvěma, takže mi vyjde y minus x a tady dvojka. A místo nerovnice si z ní udělám rovnici. Jo, já potřebuju vlastně zakreslit tu hranici. No a z tohoto zápisu si y vyjádřím tak, že x -ko přehodím na druhou stranu. Takže z této nerovnice jsem si vlastně vyjádřil ten případ, kdy se ta levá strana rovná pravé. Tu nerovnost budu řešit až potom v grafu. Když vemu tu spodní nerovnici, tak i když tady není to znamenko rovná se, tak já si z tohohle zápisu vyjádřím jakoby funkci, tedy jakoby situaci, kdyby tady to rovná se bylo. To znamená, že vyjádřím si y -ko a to tím způsobem, že x -ko i jedničku hodím na druhou stranu rovnice. No a teďka už mám dvě funkce, které můžu zakreslit do grafu. Jsou to lineární funkce a na ty potřebuju znát dva body. Takže vemu si třeba u té červené za x 0 a yová souřadnice mi vyjde 2. Takže ten bod je zde. No a druhý bod, třeba taky průsečík s osou, ale tentokrát s xovou. Zjistím tak, že za y dosadím 0. No a z toho vidím, že x se rovná minus dvěma. Takže to je xová souřadnice průsečíku s osou x. Já ty body tady spojím a mám zakreslenou tu funkci. Když půjdu do té druhé funkce, no tak tady, když za x -ko dosadím 0, tak y je minus 1, takže to jsme někde tady. No a když za y -ko dosadím 0, tak co mi tu vyjde? No když x -ko přehodím na druhou stranu, tak x se rovná minus 1. Takže to je xová souřadnice té přímky s osou x. To máme zde. Tyto dva bory spojím. A no, možná bych tady měl překreslit tu minus jedničku, ať mi to tu úplně nezávazí. Každopádně, máme zakresleny dvě přímky, které odpovídají těmto funkcím. To jsme tedy zakreslili situace, kdy se ta levá strana rovná pravé. Abychom si udělali takové malé ověření, tak tady vytáhnu trochu hezčí graf, který mi vlastně říká, že jsem to zakreslil správně, protože všechny ty průsečíky jsou identické. No a teďka můžeme jít na řešení té nerovnice. Každá z těch přímek rozděluje rovinu, ten graf XY, na dvě poloroviny. Když vezmu tu červenou, tak jedna polorovina je zde a druhá pod ní. No a jeden ze způsobů, jak zjistit, co je řešením té dané nerovnice, je vzít si bod, který neleží na té přímce a je buď v jedné nebo v druhé polorovině. Takže tady pro mě je ideální bod 0,0. 0. A zkoumáme teďka tu červenou přímku, která vlastně odpovídá této nerovnici. Když tady dosadím 2 x 0 minus 2 x 0 je větší nebo rovno jak 4. Na levé straně je ale jedna velká nula a ta není větší nebo rovna jak 4. To znamená, že tady tento bod není řešením této nerovnice a tím pádem řešení ten nerovnice jsou body v té druhé polorovině, tedy nad tou přímkou y1. No a to zakreslím takto. Tímhle dávám nájevo, že všechny body nad tou přímkou y1 mi splňují řešení této nerovnice. No a protože je tady rovnost, tak zároveň všechny body na té přímce jsou zároveň řešením. Takže ta přímka do toho řešení spadá. Když půjdeme na tu druhou nerovnici, tak ta je opět znázorněna tady touto zelenou přímkou. Ta zelená přímka opět rozděluje tu rovinu na dvě poloroviny. Jednu tady tuto a druhou tady tuhle. Jak zjistím, která z nich je řešením té nerovnice? No opět vemu se nějaký bod, který neleží na hranici, na té přímce. Třeba zase 0, 0. Když ho dosadím do té nerovnice tady, tak nám tu vyjde 0 plus 0 plus 1 je menší jak 0. Je 1 menší jak 0? No to není pravda. Tím pádem ten bod 0 0 mi nesplňuje tuto nerovnici. Tím pádem všechny body v té polorovině nesplňují tu nerovnici. A naopak řešením té nerovnice jsou všechny body, které jsou pod tou zelenou přímkou. Takže jako řešení zaznačím tady tuto polorovinu. Přičemž ta přímka do toho řešení nepatří. Vlastně všechny body, které na ní jsou, způsobí, že ta levá strana se bude rovnat pravé. Zkusme třeba jenom na zkoušku tady ten plusečík. Minus jedna, nula. Když ho tam dosadím, tak nula minus jedna plus jedna je menší jak nula. Na té levé straně mi vyjde nula a ta není menší jak nula. Jo, proto když tady chybí to rovná se, tak ta hranice není řešením té nerovnice. Všechny body z ní tam vlastně vynechávám. No a já teď potřebuju body, které mají takové y a x souřadnice, které odpovídají řešením obou dvou nerovnic. A ty se budou nacházet v tady tomto vyseku, protože tady je průnik toho zeleného a červeného šrafování. Protože tady toho už je celkem dost, tak já se vrátím do toho svého původního obrázku a vyznačím to řešení, že ono se nachází teda zde. Přičemž já bych ještě měl nějak solidně naznačit, jak je to s těmi hranicemi. Protože tady jsem řekl, že všechny body na té červené přímce do toho řešení spadají, protože je tady rovnost. Fajn. Na té zelené tomu ale tak není. No a ve chvíli, kdy mám nějakou hranici, kterou nechci zařadit do toho řešení, tak já tu hranici. Zaznačím takhle čárkovaně. Čímž jasně naznačuju, že celá tahle oblast do řešení spadá, tady ta červená lajna taky, ta zelená lajna ne. A potom, kdyby někdo byl hodně velký puntičkář, tak by se mohl tázat tady na ten průsečík. No a protože on leží na té zelené lajně, tak on tam nepatří. Jo, takže proto tady dám prázdné kolečko. Kdyby se mě někdo ptal, jaké jsou souřadnice toho bodu, toho průsečíku, tak já si je můžu vypočítat vlastně z tady té rovnosti. Jo? Protože ten bod odpovídá jak jedné, tak druhé funkci, tak si můžu říct, OK, x plus 2 se musí rovnat minus x minus 1, x ko přehodím na druhou stranu, tady budu mít minus 3, a hnedka mi vychází, že xová souhradnice toho bodu jsou minus 3 poloviny. Což tak celkem. I odpovídat. Takže vidíme, že těch bodů, těch kombinací x a y je strašně moc. A nějak textově zapsat, v jakém rámci nebo v jakém intervalu se pohybují jejich souřadnice, by šlo fakt těžko. Takže právě proto se využívá tady to grafické řešení. Dáme si ještě jednu soustavu nerovnic a ta bude vypadat takto. Vidíme, že tady ta první nerovnice. Je vlastně úplně stejná jako tady, tato, akorát je tu obrácené znaménko. Já to jsem udělal proto, aby to kreslení bylo rychlejší. Takže když vemu graf, tak zase tady zakreslíme ty situace, jakoby se mezi těmi stranami nerovnice nacházelo rovná se, a já bych kreslil de facto funkci. Vím, že z tady tohoto předpisu můžu dostat zápis funkce tvaru y rovná se minus x minus 1. Z tady této nerovnice zase vytáhnu předpis. Y rovná se 1 minus x na druhou. Tak, minus x minus 1, to už jsme řešili tady. To je tato klesající přímka. Takže tady body minus 1, minus 1 spojím. A mám tu přímku, která mi popisuje tady tuhle funkci, a my si ji označíme jako y1. Potom tady ta druhá funkce tak to je funkce kvadratická. To poznáme podle té druhé mocniny u x. Jejím tvarem je parabola, no a protože tady je to x na druhou se záporným znamenkem, tak víme, že ta parabola má tenhle ten tvar, vytváří nám tady takový kopec, no a je tady posunutí o jedničku nahoru. Takže ta parabola bude zapozicována zhruba takto. Jako kontrolu se tady opět vyhodím přesný graf a vidím, že jsem to zakreslil korektně. Když se pustíme do řešení těch nerovnic, tak každá z těch křivek mi dělí tu rovinu na... Teď už ani nemůžu říct jako polorovinu, jo, protože tady ta parabola tady vysekává něco jiného než polorovinu, ale rozsekává mi ten graf prostě na dvě části. Když zůstanu třeba u této nerovnice, které odpovídá tato funkce, tak si zase vemu bod 0, 0. Když ho dosadím, tak 0 plus 0 plus 1 je větší jak 0. Fajn. To je pravda, protože 1 je větší jak 0. Tím pádem ten bod 0 splňuje zadání této nerovnice a já si můžu být jistý, že ta polurovina nad tou přímkou y1 mi splňuje zadání té nerovnice. Co se týče té hranice, tak tady není rovnost. Takže ta hraniční přímka do toho řešení nespadá. Takže já bych si tady měl, no, to bude vypadat hodně blbě, udělám to tady vlevo. Já prostě potřebujeme čárkovanou hranici. Když se pustíme do té druhé nerovnice, tak opět vemu si nějaký bod, který neleží na té hranici, což je v našem případě křivka té paraboly. Takže bod 0, 0, opět. Dosadím tam 0 plus 0 minus 1 je menší jak 0. Je minus 1 menší jak 0? No ano je, 0 je větší jak minus 0. Tím pádem ten bod 0,0 je řešením a všechny body, které vlastně leží tady této části, tím pádem splňují řešení tady této nerovnice. Teďka můžeme v tomto grafu zakreslit výsledné řešení. Ptám se, jaké body splňují obě dvě nerovnice. No, jsou to ty body, které vlastně leží v obou dvou šrafováních, což je vlastně tady ta oblast. Ty body se tedy nacházejí tady, mezi tou parabolou a přímkou. No a protože tady nikde není rovná se, tak všechny body na těch hraničních křivkách do toho řešení nespadají. Tím pádem já bych je měl správně udělat čárkovaně. Takže já tady ty hraniční křivky takhle pročárkuju. No a potom, co se týče těch hraničních bodů, ty tam nespadají, protože jsou vlastně dvakrát na křivkách, které do toho řešení nespadají. Takže já je tady zaznačím prázdným kolečkem. No a kdyby se mě někdo ptal, jaké jsou souhradnice těch bodů, tak ty musím spočítat. A ty spočítám tak, že vlastně dám do rovnosti ty funkce. To jsou totiž průsečíky funkcí. Jo, takže minus x minus 1 se rovná 1 minus x na druhou. Tohle je kvadratická rovnice. Všechno bych převedl na jednu stranu, takže x na druhou, co tady dál, minus x minus 2, rovná se 0. A buď přes vzorec s diskriminantem nebo přes bytové vztahy, přijdu na to, že ty kořeny jsou dvojka a minus jednička. Což je dobře vidět i na tom grafu. tady je jeden prusečík, x souřadnice minus 1, tady je druhý prusečík, x jsou souřadnice 2. Každopádně tohle to už je jenom třešnička na dortu. Důležité je vědět, že z těch nerovnic jsem schopný dostat předpis funkce, kterou zakreslím do grafu, potom každou tu nerovnici vlastně graficky vyřeším, no a ve výsledku hledám ty body, které splňují obě dvě ty nerovnice zaraz což jsou vlastně body, které leží v obou těch dvou šrafováních zaraz. A ta šrafování mi vždycky znázorňují řešení těch jednotlivých nerovnic. Díky za sledování videa až sem. Jestli se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ nerovnice prosvědčit ještě lépe, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. Projíždím tam všechny typy nerovnic, které jsme brali v mikropřednáškách. Takže lineární, kvadratické, s neznámou vyjmenovateli, exponenciální, logaritmické a další. Taky se podíváme na grafické řešení nerovnic a nerovnice s absolutní hodnotou. Takže všechno, co potřebuješ k písemce, pololetce a nebo třeba maturitě.